vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Po smrti Jiřího z Poděbrad byl na český trůn vybrán polský princ Vladislav Jagellonský. To je můj trůn, můj! Na český trůn si ale dělal nárok i uherský Matyáš Korvin. A tak jsme měli krále dva. Vladislava v Praze a Matyáše v Budíně. Dobře. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Vladislavovi se začalo říkat král dobře. Byl slabý, vládla za něj česká šlechta. Postavíme něco velkolepého, ať není vidět, že máme jen samé dluhy. Vítejte ve Vladislavském sále, největším sále v Evropě. Do Vladislavského sálu se pohodlně vešlo 100 jezdců. Všimněte si především té nádherné kroužené klemby. Tak, teď už jsem i uherským králem. Vladislav zcela bez vlastního přičinění říši rozšířil a odjel vládnout do Uher. K velké radosti české šlechty. Vladislav zemřel roku 1516. Na trůn usedl jeho syn Ludvík. Do Čech se vydal až po několika letech. Já to tady srovnám. Nejdřív si to ale musím vyřídit z Turky u Moháče. Těšte se. Hodně štěstí, králi. Držíme ti palce, králi. Brzy se vrát, králi. V bitvě u Moháče mladý Ludvík utonul v bažině a na český trůn na dlouhých 400 let usedli Habsburkové.